No tak řeknu k utkání celkovému, myslím si, že tohleto utkání splňovalo minimálně divizní parametry. Nechybilo tomu nic, víceméně neuznaný góly, 4 góly, proměněný, červená karta, emoce, zápas opravdu minimálně divizní úrovně, nahoru dolů, veliká kvalita a první poločas nulový, bez gólů samozřejmě, jo, každý, nikdo nechtěl udělat chybu, byli tam neuznaný gól z naší strany, proměnili jsme gól, nebyl uznaný rozhodčím, mě chlupy dali šanci, nebo měli tam šanci, byl tam nějaký faul, nebo já nevím, co to tam pískal. A bylo to bezbranek, no a v druhém poločase jsme dostali po faulu pravděpodobným červenou kartu a trestnýho Koputo soupeř perfektně trafil do šibenice. Prohrávali jsme 1-0, v tu chvíli velice nepříjemná situace, 10 a 1-0 prohra proti takhle kvalitnímu soupeři. A zaplatila se nám podařilo po třech jejich hrubých chybách dát 3 šance proměnit a zaslouženě jsme vyhráli. Myslím si, že celkově to bylo utkání, které mělo všechno, branky, karty, sporné situace, jo, kvalitní výkony. A když jsme se dostali po krásný brance přímýho kopu do vedení 1-0 a dostali jsme se do výhody, jsme hráli proti 10, tak by mě asi ani ve snu nenapadlo, že to dopadne takhle. A i díky tomuhle, i díky tomu jejich projevu z celé sezóny dávali hodně branek, dokázali ty soupeře přehrávat, dokázali zvládat tady ty situace, tak tu soutěž ovládli zcela zaslouženě po právu a můžeme jim jenom pogratulovat k tomu, že byli letos nejlepší. V první půli teda jsme dali nějaký gól, který nebyl uznaný. Byla škoda pro nás, by se nám asi odlehčilo. Takže 0-0 půle a ve druhé půli si myslím, že jsme byli opticky jako asi lepší, asi jsme hráli víc na straně soupeře a dostali jsme teda góla z trestňáku, kde jsme se asi nějak pak trochu semkli a myslím si, že trošku se štěstím jsme pak dali 3 krásný teda góly a vyhráli 3-1, když jsme byli v 10 a tím pádem teda jsme vyhráli tu soutěž, no, za to jsme hrozně rádi a byl to cíl, za který jsme si šli už od prvního kola. No, nechtěli jsme, aby tady Třebodajce vyhráli, protože jsme nechtěli, aby slavili u nás doma. Věděli jsme, že když podáme maximum, takže na ně máme, u nich jsme porazili na podzim. Ale bohužel 70 minut jsme neudělali chybu, pak oni šli do 10, dali jsme góla, všechno vypadalo dobře, ale pak jsme jim darovali 2 zbyteční góly a pak už to bylo, jestli vyrovnáme nebo dostaneme třetího. Pro klub to znamená první místo, budeme jednat na klubu teď na vedení, jestli přihlásíme divize nebo nepřihlásíme. Je to ještě v fázi nějakých povídání, vyjednávání, takže nevíme v tuhle chvíli. V tuhle chvíli pro klub to znamená opravdu jenom první místo zatím. Tak samozřejmě musíme vyřešit hráče, vyřešit realizační tým, ale hráčský tým, že jo. Je tam víc ježdění, je to víc času, víc náročnější i na tréninkový proces, čili musíme tohleto zhodnotit pro a proti finance samozřejmě a vyhodnotit to a nějakým stylem se rozhodnout co nejdřív. Hodně, jo, tak v této dlouhodobé soutěži, která je spravedlivá, ty body hovoří jasně a mají náskok 14 bodů nebo 12. Mohli jsme jim to odsunout tak maximálně o týden, ale po tom průběhu a potom, jak kluci hráli dobře a to utkání mělo si myslím vysoký parametry, tak se nám o tom nehovoří lehce, ale zvládli to zcela zasloužení. Chtěli jsme určitě, když tu soutěž hrajeme dlouho, tak jsme ji chtěli vyhrát a podařilo se nám to až teď loni, myslím, že nám chybilo asi 3 body. Jsme od toho byli kousek, akorát Motorle, ten tam měl fantastickou formu a vůbec nestrácel body, takže loni nám to taky uteklo, takže teď jsme rádi, že se nám to konečně povedlo. No. A byl váš dnešní soupeř soutěže opravdu nejlepší? Asi určitě jo, zaslouženě vyhráli celou ligu 3 kola nebo 4 kola dopředu a myslím si, že jsou určitě mají nekvalitnější kádr. No, vyhráli jsme nejvíc zápasů, máme víc bodů. Ten tým je kvalitní, hraje dlouho pohromadě, to je taky znát, relativně bez změn, přišli mladí kluci, kteří to perfektně doplnili a ta kvalita u nich je taky veliká. A vyhýbali se nám i zranění, dá se říct, čili zápasy jsme zvládali oproti minulým, i když musím říct, že už jsem to říkal několikrát, tahle soutěž letos o to je to cennější, jak to bylo letos vyrovnaný strašně, takže po všech stránkách jsme spokojení a plať pánbůh, že jsme to konečně dotáhli. Tak myslím si, že jsme dávali spoustu gólů, že jsme měli hodně šancí, že jsme hráli hodně vysoko, kombinační fotbal, takový nátlakový, dokázali jsme často rychle
rychle sebrat nějakým pressingem balón. Vytvářeli jsme si spoustu šancí a máme hráče jako Kadlec nebo Junek, který dávají spoustu gólů. Pavel Grznár taky krásný gól, výstavní. A tím, že jsme dávali hodně gólů, tak jsme, myslím, že všechny ty soupeře celkem přestříhali. Vyhlídky jsou takové, že se pokusíme samozřejmě tak jako každý by v této situaci udělat, co bude v našich silách, aby jsme udělali co nejvíc bodů a samozřejmě ta druhá příčka je motivace a vlastně byl by to splněný nějaký cíl nebo spíš taková touha zůstat na tom druhém místě, ale prostě se popereme v obednu, budeme chtít skončit druhý a následující tři kola ukážou u všech těch týmů, jak se to pobije, na koho to padne. Musíme udělat 9 bodů a čekat, že Dukla nějaký body ztratí ještě. Teď to nemáme ve svých rukou. Máme doma Admiru, tu musíme porazit. Venku hrám na Zbraslavi na Čavce, takže taky těžký zápasy ještě furt hrajou v záchranu. Musíme se pokusit udělat 9 bodů a uvidíme, co Dukla. Tak samozřejmě každý tým by chtěl získat a byl, proto se to hraje ten fotbal, aby člověk vyhrával a získával nějaký tedy. To je, použil, máme i pro nás zatím byl zakletý pohár. 4x jdeme po čtvrtý, po pátý během 6 let do finále. Bohužel se to nepodařilo ještě a věřím, že to konečně protrhneme, jako jsme protrhli letos tady prvenství v té soutěži a že ten zápas vládneme. Tak my už se slavili trochu minulý víkend, protože nějak jsme s tím počítali, jak jsme trošku něco zapili. Teď myslím, že to, že dneska něco asi něco zapijeme, ale nebude to asi nějak moc divoký a uvidíme, když tak, že kdyby se nám povedl ještě ten pohár, kde hrajeme asi po třetí nebo po čtvrtý řadě ve finále, tak bychom to pak eventuálně zapili naráz. No a jinak určitě nás čeká ještě rozlučka po Zbraslavi, takže myslím, že toho zapijení bude asi ještě hodně. No.